Dobrý večer, ve světě zdravím vás já, HotGames.cz a vítám vás u mého prvního videa z této hry Flatout 2 a vítám vás u tohoto videa a dneska budeme tady dělat kariéru a budeme prostě jezdit. Rozhodl jsem si, že budu natáčet i jiné hry než jenom z Minecraftu, tak přeju hezkou podívanou a zatím vytvoříme nový účet. Bohužel to nejde to CZ, tak to nevadí. Chlapa. Takže první co děláme, nastavíme a dáme pryč ten zvuk. Tak to bude stačit. Rovnou kariéru. Nebo nejdřív si budeme natrénovat trochu. Já nevím něco. Nevím jak jsem to dělal. Musíme si natrénovat, s čím budeme jezdit, s tím Matě. Budeme takhle trénovat, musím si trochu osvěžit paměť, jak jsem dřív jezdil. Jo, to bude dobrý. Jo, OK, takže jedem. Doufám, že mě slyšíte dobře a doufám, že slyšíte dobře hru, protože to bych byl fakticky nerad. Řekl bych, že mi to jde dobře. Takže, no dobrý, takže jedeme. Koupíme to 5000. Jo, takže tak. Takže jdeme si to nějak vyzkoušet nejdřív, takže pojedeme takhle. Derby ne, pojedeme level. Aha. Jo, takhle. Tuhle tu trať první umím nejlíp, teda. Podle mýho starého, tu jsem měl nejradši. Tady se používá fakt na těch novinkách hodně to nitro. že já to dám takhle blíž. Tak. Já normálně to používám takhle, jo, ale pro vás to nechám takhle volně. Použijte. Trochu je tady jako je Amerikána. Dáme. Rozmáčknu bych jí ostrom, ale není to třeba. Pěkně jsem mu dal. Jí teda. Ty hajla. Jo, dobře. Dobře, jsem na prvním místě. Asi jsem tu trať ještě nezapomněl projíždět. S tím blbým autem. No blbý není. Ono je docela dobrý, ale tohle video udělám asi na více dílů, protože nevím přesně kolik natáčím. Až prostě budu chtít, tak si to vypnu. Pak to nějak budu rozstříhávat. Ano, to auto docela jde dobře, je spolehlivý, není ani ještě tak rozbitý moc, zatím teda.
Tak jsem to zakřiknul. Už je rozbitý. Jsem to zakřiknul. To se nevyplácí takhle říkat. No tak to jede 163, to není tak špatný. Na první místo to úplně zcela krásně stačí. Nám upadl zadní vrátka a vidíte, jak ta náprava úplně kouká do toho plechu, to je úplně krutý. Už takhle já nejdu na nějaký hrbol. No, to je jedno. No, tak jsem první, krásný místo. Tak, jdeme dál. Kolik dostaneme? 600. Není to špatný, OK. 1500. Já se tímto pro dnešek s váma loučím a ahoj v dalších dílech Flatouts.